Že si to pojďme celý shrnout a možná i popsat na tabuli, ať se v tom trošku uděláme pořádek a vlastně těm lidem v tom uděláme nějaký systém. Takže my jsme řekli, že první věc je návštěva banky. Je to tak? Ano, přesně tak. Banka musí... Banka musí vědět o tom, že prodávající chce nemovitost prodat. Jasně. Druhá věc, co od banky budeme potřebovat, je takzvané vyčíslení dluhu. Ano. A to musí být k určitému datu. Ano. K nějakému datu. A tohle je vlastně u toho hrozně důležitý, protože ten případ se podle toho musí nastavit tak, aby všechno to, všechen ten jako průběh peněz a podpis smluv, aby korespondoval s tím, že k tomuto datu, co banka určí, musí být peníze na účtu. Přesně tak, musí se to načasovat. Někdy ještě ty peníze musí být na účtu třeba 1 až 3 pracovní dny předem, ale to už je jako drobná niance. A zároveň s tím vyčíslením dluhu zpravidla banka vydává souhlas o tom, že se ta nemovitost převede. Když tohleto mám od banky, to vyčíslení dluhu k určitýmu datu, tak berme si ten příklad, že kupující financuje v hotovosti. Pak si probereme ještě, kdy kupující bude financovat taky hypotečním úvěrem. Tak když tohleto mám, tak vlastně tyhle ty informace jsou důležitý pro tebe jako pro právníka, aby si to dokázala zakomponovat do té kupní smlouvy, do advokátní úschovy a dokázala podle toho ten případ nastavit. Mm-hmm. Ano, přesně tak, protože v kupní smlouvě vždycky uvádíme, tu kupní cenu rozdělujeme a vždycky tam uvádíme právě část, která půjde na splacení tohoto dluhu prodávajícího. Takže tuhle částku potřebuji vědět, abych ji uvedla do kupní smlouvy. Jo, takže já tam možná zase dopíšu, že třetí věc teda je, že tady to vyčíslení dluhu zašlu právníkovi. Ano. Zaslat. Napíšu advokátce, je to personifikovaný na tebe. A podle toho se teda nastaví kupní smlouva, tak aby bylo jasně vyčíslený, že pokud stávající dluh je 1,5 milionu korun a já prodávám nemovitost za 5 milionů korun, takže 3,5 milionu korun půjde do úschovy? No, ono, když tam právě záleží na tom, jak jsi říkal, jestli se financuje vlastními prostředky anebo hypotékou. Pokud se financuje vlastními prostředky kupujícího, tak tam je možný udělat ten postup, že půjdou všechny peníze do úschovy, do včetně té částky, která je na to vyčíslení. A to vyčíslení se uvolňuje potom k tomu datu, k kterému má být ten dluh splacen právě z advokátní úschovy. A tam už záleží i na domluvě stran, jako k jakému okamžiku se domluví, že se to uvolní. Může se to vyplatit až po převodu vlastnického práva, ale zpravidla se to dělá, aby to bylo časově určitější, tak oproti po podání návrhu na vklad vlastnického práva kupujícího. Ale samozřejmě tam musí být dodrženy ty časové niance, aby to tam bylo jako ne moc pozdě, ale ani ne moc brzy. Protože některé banky to třeba nechtějí zasílat dříve než 20 dnů před datem toho vyčíslení, aby ta částka seděla, aby tam nezůstávaly nějaké nedoplatky nebo přeplatky. Tak já možná zase ještě doplním. K tomuhle mě teda napadlo, že teda... A můžeme dát teďka jako finalizace, nebo... Za čtvrté podpis kupní smlouvy a advokátní úschovy. Jo, ještě bych tam možná dala tím, finalizace kupní smlouvy. Finalizace. Zkratky KSAU, co my používáme. Kupní smlouvy, advokátní úschovy. Tohle to zašleš, zaslala bys to ještě bance? By se na to podívala? Není důvod. Ne. Pro banku je důležitý, aby k tomuhle datu byly peníze na účtu. Jasně. Takže tak. Finalizace kupní smlouvy a advokátní úschovy. Mm-hmm. A pětka samotný podpis. Jo. Podpis kupní smlouvy a advokátní úschovy. A tohle si chci právě teďka tady rozepsat. To znamená, že 100% kupní ceny, pokud nemovitost stojí 5 milionů korun, jde do advokátní úschovy? Pokud kupující hradí vlastními prostředky, tak se to tak může udělat. Takže 100% kupní ceny jde do advokátní úschovy.
Poté se podá návrh na vklad vlastnického práva do katastru nemovitostí. Ano. Návrhu na vklad vlastnického práva. A v ten okamžik ty vyplatíš ty peníze? Jo, můžu... Po podání nebo až po zápisu? Záleží na dohodě těch stran, jak se dohodnou. A záleží samozřejmě i na datu toho vyčíslení, jak se to domluví. Ale v podstatě v tomhle okamžiku už je ten kupující poměrně jasnou jistotu, že se stane tím vlastníkem. Takže v podstatě tam u tohohle, u těch vlastních prostředků je výhoda, že opravdu se splácí ta hypotéka prodávajícího až právě oproti podání návrhu na vklad, anebo i až po přepisu. Jo? Tam, což je vlastně rozdíl oproti tomu, když se kupující taky bere hypotéku, protože tam se nedává, tam je rozdíl v tom bodu 6, a tam se nedává 100% kupní ceny do úschovy z pravidla, ale rozděluje se to na tu část, která jde do úschovy, a na tu část, která jde přímo od banky bance na splacení hypotéky prodávajícího. To si pak možná ještě popíšeme, ať právě uděláme ten zásadní rozdíl v tom celém postupu. A teda ať to sfinalizujeme, tak osmá věc je tedy výplata. Jo, výplata. Podání, sedmou máme podání návrhu na vklad vlastnického práva. A dejme tomu, že poté ty vyplácíš... Výplata hypotéky. Takže my jsme si sfinalizovali ten obchodní případ, kdy kupující financuje v hotovosti a nemovitost je zatížena o zástavní právo. Řekli jsme si teda 8 bodů. Celý rozhovor najdete na stránce realitniinvestoři.cz. Neváhejte a připojte se do uzavřené komunity realitních investorů. Stojí to za to.